Ahoj, tady Packa, já vás vítám u dalšího sestřihu ze hry Sons of the Forest. Opět připomínám, že hra má věkovou hranici 18+, takže mladší diváky poprosím, aby si našli jiné video tentokrát a těm, kteří tady zůstávají, přeju příjemnou zábavu. Děkuji za zhlédnutí. Vypadám jak pavouk, ty čtvery ruce. Jo, už tam vidím jednoho. Jo. Musíme tam jít. Ježiši Kriste, to se ani nepamatuju, že by minule dělal takovýhle zvuk. Kurva, ježiš, no to je tady ten hnusáč. No to já nechci tady bejt. Já se taky ještě hý... A já mám méně života než ty? Jsi tak starý člověk. Já mám méně života než ty. Couva, počkej. OK. Ten mi ještě pak vzadu jeden. Tak teď jdu první, jo. Počkej, tady za náma se zvedají. On ležel. Já jsem na něj šlápla, on se zvedl. Počiču, já jsem si nevšimla, že tam leží. Já jsem vůbec nevěděla, že tam leží, já myslela, že tam je kámen. My se noci nebojíme. Tam je noha. No jako mě... Žralok tam je! Tak jako tam mě nedostaneš, ani kdyby si mi zaplatil milion. A počkej, hele, ale myslím, že můžeme ukamenovat. Tady jsou kameny, jsou velký. Ne, ty nejdou ani házet. No, to musíš maličkýma, velkýma ne. A tady to vypadá, že tu něco je, nebo to je to světlo. A počkej, jak jsi se tam dostal? Aha. Tak to jo. No tak jako asi nebude skákat na souš. No to jo, ale jako z vody do vody, ne z vody na souš. Já tam nechci spadnout, já tam fakt nechci spadnout. Kudy se jdeš nahoru? No, tady ještě cesta v... Kde to? Ježiši, jak ty zvuky, já jsem jak pračlověk. Aha, tak já jdu první, jo? Ty vole. Dobrý, tak to jsem... nějakým zázrakem... Au! Můžeš mi říct, kam jdeš, ty kreténe? Au. Tak, teď jsem už asi v prdeli. To se mi nepovedlo. Pozdě. Protože jsem zapomněla, že to jde. Ježíši Maria, zase půjdu přes celou kokotu mapu. Já nechci jít přes tu mapu sama. No já to bojím. Tady něco, tady byla nějaká hrozná rána, já se bojím. Bože, jsem tu sama. V jeskyni. Elko. Tu jsou hnusný zvuky. Že jsou tu hnusný zvuky. Tu seš. Aha. Já myslím, že si z toho něco třeba vezmeš, jako třeba baterky nebo něco, víš? A miminka.
To si sejmo tak rychle. To si sejmo tak rychle. Jsem pacifista. Jo, jo. Dobře, bych ani mohl vyště. Já to myslím nechci vědět. Co to tu máš, chlapče? Miláčík, tam je něco zatím moc velkýho. Hodně velkýho. Tady tou škvírou jsem viděla něco obrovitánskýho projít. Jo? Jo, ano. Znova, vidíš? Co tam hejbe? Dívej se chvilku do TT. Jo, vidím to. A mám stun gun. Počkej, nejdeme tam, že ne? Ne, ale jsem se pozrč tam, co to je. Ty vole, no to je nechuťák. Jo, jasně. Řekni mu, že jsme tu. G. Jak se to vyslovuje? G. Klacek collected. To jsi ty? Ježiši, to je k***t. Kevine. No, vypadá jako, že nešťastný. Makej, Kevine. Šup, šup, nečum. No, dobře ti to jde, dobře ti to jde. To není Kevin, to je Kelvin. Klacek mi chybí. Dobrou noc. Oh, to je krása. Máš žízeň, máš hlad. Jsem úplně v prdeli, prej. Ne, to je surová. Ona by taká práčka, ta sláčka by tady já jsem si ji chtěla jako jenom zvednout a podívat se na ní. Ne, já jsem nečekala, že jí sežere. Tyž kokot se zapal. Nic? Já jsem jim ptá. Už tam bolí. Jasné, jo, co tam má. No, tam jsou před náma, jsou to. Tam někdo... Tam. A to není on, tam ještě vidím další. Tam je nějaký tábor. Když si vyskočíš ke mně nahoru, tak je vidíš. Houbičku jsem si utrhla. Ty vole. Tarzan do prdele. Se směje, ty vole. Aha. Jsem tu hezko. Jsem tady zase, co vezmu, víš? On je furt za náma, mně se to nelíbí. Když ty mi utíkáš, já tu s ním nechci být sama. Ježiš, to je hrůzný s tebou hrát, ty furt prostě utíkáš. Já tě vyměním. Tam je, počkej. Tam jsou. Tam je taky tábor. Ježiš, to je hnus. No, to nevypadá, že je slepoun. Ale vypadá, že je to tupoun. A už tam lezou, už běžej. No, tam se ze stromu skákali před náma. Já jsem si, no, tam dva jsou. Já jsem si říkala, že jsem viděla tři, když jsme šli nahoru. Ty velká mě baví. Ty kokso. Nechutné. Zabijeme ho? Ne. Ty, ona na mě řvala. Já rozbijem stan. Rozbijem stan. Hele, ono jich je tu hodně. Ale když to rozbijeme, tak jim zrušíme. Jde za tebou. Ah, ne. Hele, jsi nasral. Tato je... On má srp. Hele, a tam ještě se srp... Tak si rozmyslí, jestli to. Stojíš tam jak frajer a pak zdrháš. Ty kokos, jakýho fetiše mám v inventáři, pojď se, jak jsem napakovaná, kdybych přišla ze supermarketu. Tam je něco... Hele, tamhle je. No, však jeho vidím. Tam je před náma. Počkej, to je člověk přivázaný. Je to ten mutant, to je za ním. Aha.
Ale on se ho těžko nikdy nevěděl, že jsi. Ale zabiju dřív, než rozvážu, ne? Nejsem přece blázen, bych ho rozvazovala. Tak to je dobrý... Myslím, že ho jako... rozseknu třeba tlačítkem. Jakože rozvážu a že víš, jsem ho chtěla rozsekat a... To si nemohl říct dřív. Ale řekl jsi to jakože, víš co, když jsem řekla, že je hoto, že ho nejdřív zabiju, tak si měl říct, no to nezabiješ. A ty kokot, tam sedějí dva, tři. Tyhle, ty, co si odpálil granátem. Jdeme na ně? Jdeme na ně? Já taky. Ale já jsem křeček, já nemám nikdy dost. Co jsi proved? Co přilejzal? On přilezl vyloženě na mé neviditelnou texturu. Ty sráč. Ale to byl jiný nápad, ne můj. A tak nebyl tak těžký? To nejsou oni. A okej. Ježíš, no to je nechutný. Tu je další. Už by, ty kokos, on má. No, vypadá jako nějaký kápo. OK. Aha. No to vidím, že vypadal úplně jinak. To až mi je líto normálně. No, aspoň se nebude trápit. Dobře, jdem dál. Takže se tma mi přijde, ne? To. Ty koko, ale ona jde k nám, ale. To je čo? Ona jde k nám. Ty vole, balet. No ty kokos. Tančí za nohu. Zatancuj. A ona mi fakt nic neudělá a už utíká pryč. Ha? Pověc, že... Někdo křičí. To mi tam otázka. Jsou tady. Je... No jo, oni sem nemůžou. On nejde. Tyhyhy, sráči. Postala jsem pas na zvířátka. Jsem je pyšný. Ty zmr... No to mi skáče ze stromu. V opice jedna. Že nazbírat. No, hala. Co tady rozbiju, ale kvůli němu? No. Kam se rozeběhne, ona blázen. Ty jo, tam jsou dva. Takhle dopadneš, když přijdeš. Dopadni. A nezabila jsem ho, ne? Ty je, na mě to jebne a rozbije mě to. A na něj to jebne a nic. Pojď se na ně, jak jsou drzí, v opice, věš? Nusak. Proč tu máme ve vo... máme tu ve vodě bahňák, špina vo vlasce, ty. Hele, on si tu... Ču na něj. On si tu leží? On je tu prázdný a on si tam leží? Ona na ně taky upozorňuje, no. Hele, jak couvá k nám, ona se ho taky bojí. Ale víš co, toto není molo, běž si jinam. Akorát by Keviny potřebovali být tři.
Minimálně, protože tady se, kde se zase flákáš. No, makej, po dvou to máš nosit. Vole, zvedni se! No tak pověd, nevíš povídat. Jak jsem mu dala, viděl jsi to? Naďa pyšný, zachraňal s ním život. Ježiši, už zas? Ten je můj. Můj. Jsi mě sekl, vole. Já jsem nebyl, že je můj. Sežer si ho. Já mám syrový maso, já si ještě se ho upeču. Co to fucking... Můžeš mi říct... Moje pasti vlastně. Proč nám tady zapaluješ pozemek? Moje pasti. Ovidle jsem chytil. Zkoušám, či funguje. Jo, hlavně, že mě tady před nima varuješ. To je kráva, já se jí lekla. Červený list mi vletěl do monitoru. To k zemi, nesavrní. Jak mi odkop, bastard. Nechyte baletka. Au. Myslím, že někomu padla ruka. Cože? Někomu padla ruka. Vedle. Tupče. Au, ty, já zase jsem byla agresivní. Jsem neskutečný, já nemůžu vyčkat, já musím mu za každou cenu dát přes držku. Pod nabídku do bitku. Co tady? Počkej, ty jsi dole. Ty jsi to nechal. Ty, jak jsi mě tam nechal? Jo, tu je, hele, schovaný. Ty kokos, fuj. Jsem neviděla. No to, jako to jsem viděla nahrabaný listí. Jo, já jsem ho viděl právě, že zo strany jsem ho viděl. Bambi. To je nějaký odpočívadlo. Syn Bambi. A to je nějaká vlajka. To je mini golf, to je určitě jamka. Zahrajeme si golf. Svišti. Na golfovém hřišti, svišti. Na golfovém hřišti. Všecko, co ti spraví radost. Ty... Tě strašně. Budu se držet u tebe. Už na těba kričí. Počkej na mě, nenechávej mě tu. Hele, není tady tu něco? Tak nic. Dej mu. Ty, ale to nebyl žralok, to byl delfín. Jo. To byl delfín. Běž tam podívat. Jasné. Běž ne. No, a co tady jako je? Co jsme tu našli? To je jaskyně. Jaskyně? Jo, bunker. No, na našem jaskyně. Ty vole. Taký bunker. Máš vrtačku v ruky. Ty jsi vzal? Jde ti vzít? Ne. Ty vole, nějaký kart potřebuje. Co to je? Počkej. Obvodová deska collected. Co z toho robíme? Tech armor. Okay. Otevři. Vydrž, něco vyzkoušám. Jo, okej, jak asi celovnu. Ty kokos. Taky bordel zlepil do kopy. Dobré. Tak holka, kde jsi? Bomb has been planted. Nechci to schovat. Čím se schovám? Juj, ohluchla jsem. Okej. Dobře. Nefunguje ta karička, mě se nechce chodit pěšky. Oj! Prosím, nešla do mojeho ohně. Já či uhořím, než aby šla do moře. Želvička! No, tak to sejmi, tam je další. Ahoj, želvík. Hele, malý želvátka! Zpobí jich, to byl jednohubky. To veverku přinesla. No dobro, tady to sen. Lož.
Aha, jo, díky. Ty koko, sněží. A či... Co? No, sněh je tam. Kde? Pozri se. To je písek. Čo je písek? Pozri se, všechno zasněžené u mě. What the fuck? OK, tak to jsme asi každý na jiném planetě. A už mi sněží taky. No, dáš si klacík, páska myslím, že to byla. Už zase. Ne, len tak klacík ti nebude stačit. Látka. To Neschopná. Nepoužitelná. Ona by umřela v džungli, no má by ju vykotilo. Pobili by ju domorodci. Třeba ten dým vyzerá čudně za tebou. Za tou faklou. Tak jak ty sa točíš, tak za tebou sa točí dým. Ne, ne, rozvazuj ho. Udělá mi něco, když přijdu blíž. Jo, on tě zatočí. Ježiš, to jsou ty hnusný tlustý. Jo. Nahý. Pupkáč, hele, skáče pupkáče. Ufíkal jsem ruku. Hoří! To je taneček. Dobroš, jste ten s tím srpem. Vo mě vyloženě uspali, když jsem se kryla. Vo mě úplně domrdl. No to jsem byl asi já, sorry. Díky. Kolaboral vody. Já jsem ve vodě. Já nechci být ve vodě. Nemohla jsem se někde u stromu, kur... Já nechci být ve vodě, já nechci. Tu jsou kosatky, masožraví. Au. Já jsem si doplnil nejprve. Ty vole. To se nedá ani vykrejt, ale tohle stále. Ne, on ne. A musíš vždycky do podcuvnu. No couvala jsem, ale on je jak retardový, jak smyslu zbavený. Dělá asi ze mě prdel. Ah. Ty jaká jeba. Do moře ne. Do moře ne. Ťapuno, nekousej to ty zmeťák. Ťapičku. Ťapo. A prostě vysírač. Ťapíček se rozložuje profesionálním vysíračem. No, kdybys nebyl debil a nekousal si orouška, tak si mohl běhat po 4 metrech za holkama. No já si, ty se zdaleka, jdu k tebe, utěká k tebe. Co? I utěká k tebe. Tu je nad tebou. Tak mě hlídej. Jo, útočia. Veď haďu kameně, útočia. Slez dolů, podpálím ti. Celou dobu nic, člověk si odskočí na kromě morčátka. A celá mapa tady se nahrne. Nemáš čo, sam s morčátkami zabávat. Ty k tomu v lese smrti. Kouše mříš, tak musím dát mlsíček Bubíčkovi. Ano, po toto, dobře si pokusal tu klec. Ježiš, to jsou schovaný, jak to vidíš ty? Vidíš jich schovaných, alebo nevidíš jich schovaných? Pojď ku mně. Ne. No pojď sem. Vidíš před sebou něco, tuto, predo mnou? A jo. A pozývám, já jich vidím od okrytých. No, tak jsi si vyšší grafiku. Další jde, pozor. Hoří, hoří. Ještě tady byl malej, tady ten. Jo, to je, pojď do jaskyni. Pole. Tady máš takovou krásnou cestičku, podívej se. Ojojoj, beru. Aha, krásná je. A bezpečná. Oh, Kriste pane, že jsem tě následovala. Geronimo! Čekám dole! Jo. Čekej, já jsem trošku vyliečit. Ježišmarja. Píš se.
živá a zdravá. No i ty kokot, kosti trčia. To není kosti, ale brnenie, ty vole. Zlomení neotvorené. Co tady děláme? Ježíš, zase další... Ty vole, Everest, kurva. Nevím, jak ty chodíš. No, v tvých stopách. To ne, to určitě ne. Protože to ani neškráblo. Ty umřeš určitě, stavíš se? Dívej, na pána. To je náhoda. Ty vole, tu je. Ježíši Kriste, pojď ke mně. Jseš tu někde, jdeš se mnou? Ne, jsem daleko. Ty vole, pojď sem okamžitě. Já jsem si nastavil něče občině. Ty si nemáš co nastavit občině, ty máš být se mnou. Já tady mám ty vole party. To je nějaký mutant, ne, nebo? No tak toto je extrémně nechutné. No tak to je humus. Ty koksok. Jau! Já si ještě musím občas pozřet na chvíli. Už běží, pojď sem. Je, já jsem si nastavil. Pozřeš jindy. On to má strašně rozmazané. Tak ale to až běží další. Nebo to je králík? To je veverka. Do p***žena! Ta je p***ty. Já tě nevím jak zachránit. Došel velkej. S motorovkou, ty ko... On má motorovku. A já to popnu. Je, my jsme vedle sebe. Ty kokos. Ježiš, čo to tu vrčí? Ja sa pozriem z mojho ohnička a ty kokos do teba mlátí maník.